Please stand by. One of our spies has confirmed our worst fears. The Russians have developed a weapon greater than anything previously known, an atomic bomb. Stalin plans to unleash these bombs on several European cities. Zdravím vás, superkravaťák, dámy a pánové, vítám vás u 7. pokračování mé série Command & Conquer Remastered. A dnes se vydáme na takovou spíš špionážní misi, protože dnes to bude ne až tak o střílení rudých, až, ale bude to o tom, abychom infiltrovali nepřátelskou bejsku a vyzvedli jednoho soudruha s názvem, se jménem Kosygin. No a tenhle ten borec má plány k atomové bombě a vůbec k celkovým plánům soudruha Stalina. Takže tohle rudého kruťáka a my potřebujeme tuhletu jeho pravou ruku, která vypadá to, že ho ráda zradí, vyzvednout a dopravit k nám na demokraticky vyhlížející půdu, aby prozradil všechny plány, protože Stalin už je trošku zoufalý, tlačíme ho to na tu Sibiř, už pěkně za Uralem, tam si kouše nechty a my ho potřebujeme dostat ještě dál a to on nechce dopustit. Takže chce tady blbnout s atomovými zbraněmi v našich evropských městech. A to samozřejmě nemůžeme dopustit. Takže půjdeme si pro Kosygina a samozřejmě jsme tady na ostrově, takže z hlediska nějaké prvotní obrany by to neměl být problém. Ale samozřejmě bude určitě dotírat, protože Finsko v této chvíli čelí náporu rudých. My jim pomůžeme, ale ten Kosygin je v ryze, takže budeme muset přes moříčko se k němu dopravit a zase zpátky vzít soudruha na dovolenou do našich krásných svobodných krajin. Máme tady zdroje, takže to je příjemné. To je jasné a musíme ale pokračovat dál, musíme to tady rozjet ve velkém. Možná bych tady neměl stavět tady tyhle ty pidi elektrárny a měl bych si postavit pořádné podmínky pro těžbu. Takže další rafinérie, to je jasné. Opět ekoteroristé budou brečet, ale vítězství v žádném souboji, v žádné válce není zadarmo. Koukám, že jsem to postavil úplně na pytel tady, takže postavím to někde blíž. To je doba, makejte. Tak, tady je to můžeme dát sem. Tady tohle to dáme pryč. Ale naval nechci. Chcem or refinery. Perfektní. No, jezdí sem, nebo co se děje? Kam to vozíš? Sem to voz. Taký zmatený chlapec. Perfektní, tady si to ještě prozkoumáme. Takže teoreticky, ne že by to bylo bez výstřelu, to ani nečekám, ale tato mise by mohla být relativně krátká, ale pro vývoj ve válce velmi, velmi důležitá. Tak, máme tady dvě. A teď už bude přísun zdrojů velký. A počkat, možná, kolik tady stojí ta vyvinutější, to je 240, tady ta 400, jdeme do té lepší, větší. Nemáme přece jenom tolik místa, je tady, budeme se tady tísnit jak na japonských ostrovech, ale myslím si, že takhle to bude fajn. Určitě chceme přístaviště, protože potřebujeme pořádné lodě. No, radar bude také fajn. Tak, tady svůj námořní základnu umístíme, to by mohlo být v pohodě. Ještě to tady budeme poodkrýt, radar chceme. A chceme nějaké lodičky, předpokládám. Potřebujeme i transport, to je jasné. Ale postavíme si nějaké ty lodě. Myslím si, že počet 10 bude pěkný. A transport pak. S tím souvisí, že budeme pak potřebovat i další. Počkej, proč ty nemůžeš vypadnout? Jeli, běž. To jsou ty civilisté, růza. Furt se to plete někde. Jo, zdrojů máme hromadu. Naši
Harvestři se o to postarají jistě. Ještě si chci ujistit, jestli náhodou tady nemá rudá bída někde možnost se sem dostat. Tak, lodě se nám staví. Nevím, jestli na nás budou útočit letecky. Budu doufat, že ne. Ještě tak bychom si postavili nějaké ty gany. Tak, radar máme a... Ne, to jsem nechtěl. Potřebujeme baraks, potřebujeme jednotky, protože potřebujeme špiona. Jak říkám, tentokrát to bude spíš čistá práce. Nic prostě moc vojenského. Uvidíme. Si tady nějaké rudé objevíme. Nikdy člověk neví. Perfektní, máme tady tři harvestry. Nevím, proč se... On se postavil s dalším. No tak výborně, máme tři, to mi nevadí. Tady postavíme baraks a vezmeme tam tohodle nezbedníka. Máme už... Nemáme ještě postaveny. Ještě lidi se nám dělají. Ale bude to jako support toho transportu, takže to se bude hodit. A mě opatrně, já nechci tady vzbudit jejich pozornost. Koukám, že jim to trvá, než se postaví nějaká ta loď. Bitevní člověk by myslel, že je tu za dva dny slepené dohromady a ono ne. Tak je to teda rozlehlé to Finsko, koukám. Ale super, zdroj je tady fakt hromada. Ale už se nám za chvilku bude dělat ten transport. Já možná přece jenom tady nějaké ty protiletadlové kanony dám. Jeden nikdy neví. Musíme k tomu přistupovat s rozvahou. Že dáme tady jeden sem. Ale ty tady běžte, že tohle, ten bordel, nemám rád, když je to tady zabordelené. Výborně, máme tady transport. Tak ty snad přijedeš, ne? A mohli bychom ještě možná nějaké vojáky tady dát. Tak dáme k němu takovou skvadru, ať toho našeho špiona tam někdo kryje. Teoreticky bychom možná bychom mohli přidat i nějakou tu jednotku, myslím tanky. Přece jenom pěšáci asi úplně to nevytrhnou. Tak, ty to tady běžte prozkoumat. Ale jeden by mohl jít prozkoumovat sem, ať je to trošku rychlejší, ne? Ty pojď sem. Je tady něco, není, perfektní. Ty pojď sem. Ty se s ním tady sejdeš na rande. Uprostřed hor. Tak, tady máme plno a tady už si můžeme postavit výborně válečnou továrnu. Šupneme to sem. Ještě dáme nějaký ten protiletadlový kanon a dáme si ty tanky v počtu 5 kusů, to by mohlo stačit, to co je to tady. Tady nic, perfektní, takže jsme tady v pohodě. Běžte zpátky, tady chránit naše základní potřeby. Tanky už se dělají. A je to taky doba, ale myslím si, že pak už to bude v pohodě. Možná bychom mohli tady zkusit se podívat, kudy bychom přes to moře pronikli, jestli tady jsou nějaké jednotky ke zničení nepřátelské. Rudí číhají na každém rohu, musíme být na pozoru, musíme sledovat jejich pohyb, protože by se nám to mohlo vymstít a když to tady budeme mít pěkně odkryté, tak to bude dobré, protože pak už budeme vědět, že nám nic nehrozí. Musíte kolikrát prozkoumat opravdu všechno, ale myslím si, že tady je to v pohodě. Ještě můžeme tady, nebo spíš já dám tady ty lodi, ať jdou sem a jedna ať pěkně zamíří a věnuje se tady tomu neobjevenému. Tak máme 5 tanků, výborně, nalodit. Je teda sranda, jak do toho transportu se vejde 5 tanků a 5 jednotek, nebo 5 pěšáků, to jako je flipné. Asi nějaký nafukovací transport tohleto a tam nějaký pro Liliputy, ale dobré, nebudem to dál řešit. Tak, tady to pěkně vyžírají, ty brďo, my máme. My se teda máme kanon sem a mohli bychom postavit tu ještě elektrárnu. Tak, tady to máme odkryto, výborně. Tady vypadá to, že jsme v pohodě. Počkat. Ty odpluj.
Tak. Výborně. Tak, vykládka. Vykládka, špion, ten je nejdůležitější. Tak, transport sem. A zpátky. Ojojoj, je tady, jsou tady borci. Podívejte se na to. Byli na nás připraveni, věděli o nás, jak říkám. Rudy za každým rohem. Bacha na ně. Výborně. No a můžeme se jít podívat jen na zoubek. Tak ještě před útokem si tady postavíme jednu elektrárnu a další si připravíme. Ale teď už pěkně do boje. Bacha, ale musíme dát na ty ruské psy, a teď myslím skutečně hafany. Takže komunističtí psi, kteří se byli nacpat nějakých těch červíků v lese, protože jinak hladový Stalin jim nedá jíst. Ale teď už je tady na řadě náš špion, ale my to budeme muset udělat trošku sofistikovaněji, protože tady jsou další hafani, ale my nechceme vzbudit jaksi zatím žádné podezření. My musíme tady velmi opatrně našlapovat kolem nich, protože oni vyčuchají naše nepřátelské záměry. Tady kolem těch obřích tanků, Rus musí mít všechno obří, Stalin prostě trvá na výrobě obřích strojů, ale důležitější jsou technologie. Tady máme to velitelství, podívejte se na to, srp kladivo, to je jasné. Takže dovnitř. A máme Kosygina, ale podívejte se, přibyli psi. Takže my budeme muset vyřídit ty psy a chlapci se tady budou muset demokraticky obětovat na oltář jaksi dalšího vojenského úspěchu. Musíme vymlátit ty hafany, prostě pedigree tentokrát nebude, chlapci. A mezi tím, co se tady budou mlátit, tak my musíme využít toho chaosu. Jdeme na to. Kosygin, dělej nepleč, jsi tady na frontě a mazej do transportu. Tady se pro tebe demokraticky obětují další a další, tak ať z toho něco je. Transport, rychle nástup. Obešli jsme jejich zrádné chlupáče a už můžeme téměř slavit vítězství, jak jsem říkal, bude to s minimem výstřelů a i průstřelů. Vykládka. A tady už budeme mít připraven transport pro Kosygina. Podívejte se, zrádce, ale nám to vyhovuje, protože zradil v náš prospěch, v náš demokratický prospěch a mise tím pádem splněna a plány Stalina na nějaké atomové bouchání vzali za své. Tím pádem jsme byli odměněni splněnou misí, dnes to bylo velmi rychlé, ale to vůbec nevadí. Rychle si poradit ve válce kolikrát znamená právě úspěch, dlouhé tažení nechce v podstatě nikdo. Mapa vypadá následovně. Ještě je tady nějaký zbyteček odporu, nějaký rudý prapor zůstal osamocen uprostřed Evropy, ale to nám nevadí. A příště, dámy a pánové, se vrhneme už pořádně do toho ruského medvěda, se zakousneme a doufám, že celý zmodrá. Takže budu se těšit u 8. pokračování mé série Command & Conquer Red Alert Remastered. A já doufám, že se teď těšíte také. Takže pokud ano, tak můžete videu věnovat like, případně je zazdílet a mějte se.